Mr. Beast není nic jiného než obrovský podvodník. Nečekal jsem, že tuhle větu někdy řeknu, ale je tomu očividně opravdu tak. Řítí se obří, opravdu obrovská bouře ze všech koutů internetu a míří na jeden jiný cíl. Na kariéru Mr. Beasta. Odhalilo se totiž, že fejkuje své videa, že tahá v pozadí za nitky, aby ty challenge dopadly tak, jak on uzná za vhodné, že videa, ve kterých se objevují jeho kamarádi, jsou uspůsobený tak, aby vypadaly co nejzajímavější, co nejtěsnější, a všechno je to jenom kouzlo střihu. Challenge, ve kterých se mají objevovat jeho odběratelé, tam sice jsou, ale všechny ty challenge jsou upraveny tak, aby oni tu challenge nevyhráli. Do popředí se pak dostávají jeho blízcí kamarádi, rodina nebo zaměstnanci. Objevilo se toho ale ještě mnohem víc, jedná se o jednu z největších kauz, kterou jsem na internetu kdy viděl. A v tomhle videu si pokusím rozebrat všechno, co se za poslední dobu odhalilo, co nejrychleji, za co nejkratší dobu. Řekneme si hlavně, kdo je to Mr. Beast, co všechno provedl a jaké obvinění se odhalili. Vemte si něco dobrého k snědku, k pití, tohle totiž bude jízda. Tak pojďme na to. Čau, já jsem Hňáč, pokud mě ještě neznáte, skoro každý den na tento kanál vydávám videa o těch nejzajímavějších informacích, které se dějí na internetu. Takže pokud vás tyhle informace zajímají, dejte odběr se zvonečkem, aby vám žádné nové video neuniklo, a pojďme se podívat, o co se tedy jedná. Všechno to začalo s Evou Tyson, o které jsem vydal včera video, pokud se nic nezměnilo, takže můžete se na ně podívat, abyste potom pochopili kontext, až se o ní budu bavit. Začalo se totiž odhalovat, že si psala s nezletilými dětmi opravdu nevhodné zprávy. Pokud náhodou nevíte, kdo to Eva Tyson je, dřív se jmenovala Chris, byla to týpek, je to velmi dobrá kamarádka Mr. Beasta, snad prakticky spolu i vyrůstali, a jakmile už byla obrovská vlna nevolena na základě týhle kauzy, tak se do toho začaly zapojovat a přidávat další lidi, kteří odhalovali další a další informace. K Evě se dostaneme ještě později, pojďme se pro ně zaměřit na fejkování videí od Mr. Beasta. Nejvíc informací bylo odhaleno v tomto videu. Pracoval jsem pro Mr. Beasta, je to podvodník. To video má skoro hodinu, je momentálně poměrně dost virální, má víc jak 5,1 milionu zhlédnutí za 5 dní. Ještě v jednu dobu bylo to video v Shadowbanu, takže nebylo dohledatelné asi první 2-3 dny. Takže teďka až nabírá ty pořádný jako zhlédnutí. Reaguju na to obří streameři jako Asmongold, XQC a tak dále a tak dále. Pak na to mrknu, zajímá mě jejich názory, každopádně o co teda jde. Prvně proto, abychom pochopili kontext, tak si jenom v rychlosti vysvětlím, kdo to Mr. Beast je, pokud náhodou nevíte. Mr. Beast je největší tvůrce na YouTube. Má více jak 307 milionů odběratelů, jeho videa mají minimálně v průměru 100 milionů zhlédnutí, takže je to opravdu obrovský tvůrce a není jednoduchý takovýhle zhlédnutí získat. On tyhle ty zhlédnutí má na základě toho, že vytváří pro svoje diváky odběratele obrovský challenge, kde se hraje o stovky tisíc dolarů až miliony dolarů. Ještě v těch videích, kde je obrovský prize pool, tak tam rozdá další třeba 100 tisíc dolarů jenom jako cenu útěchy v úvozovkách. A celkově to jsou výzvy a videa, které vás upoutají u toho videa. Donutívají na to koukat dál. Snaží se teďka vytvářet i další videa, kde se snaží víc prostě popsat příběhy těch daných jako lidí, kteří se v tom videu objeví. Diváci to sledují kvůli tomu, že jsou do toho zažraný, že jsou zainteresovaní do příběhu toho daného člověka, který v tom videu je, který tam působí, který tam hraje tu svoji roli. Je to opravdu silný. Ještě k tomu je to tvořené do takové té novodobé formy toho obsahu, kde to je prostě nasekaný, aby to bylo co nejzajímavější, nejzábavnější. Ukázalo se ale, že spoustu těch videí jsou nahraný, s čímž bych já osobně neměl zase takový problém z pohledu tvůrce, protože přece jenom je to entertainment, je to nějakým způsobem show. Je logický, že tam bude někdo v pozadí, kdo trochu bude tahat za nitky, ale furt by tam měly být nějaký věci, které Mr. Beast nebo jeho crew nějakým způsobem neovlivní. Jako například kdo kdy vypadne a tak dále. Což se ukázalo v tomhle tom videu, který jsme si tady ukázali, že spoustu z těch videí nebo spoustu z těch lidí, kteří tam objevují a dostanou se dál do té challenge, tak jsou buď jeho blízcí kamarádi, rodina nebo jeho zaměstnanci. Ty lidi, kteří jsou jeho odběratelé, jeho fanoušci a diváci, tak ty se většinou v té challenge nedostanou zase tak daleko, protože prostě je to skripnutý. Spoustu těch lidí, kteří se očividně objevují i v těch videích, jako třeba věk 1 až 100 let, prostě nebo jak to tam bylo, že tam má každýho jednoho člověka z každého věku, tak tam jsou prý očividně i placený herci, kteří se do toho zapojují a jsou v těch challengech, aby to bylo očividně zajímavější a zábavnější. Čím však říkám, aby to bylo zajímavější a zajímavější, tak nemám úplně problém. Mám problém spíš s tím, že ty lidi, kteří se tam zapojí a jsou úplně random, tak je už předem daný asi, že to nevyhrajou. Pojďme si tady ukázat jenom takovou menší ukázku toho, jaký všechny věci jsou fake, nebo prostě jenom v rychlosti, co všechno je CGI, co tady už jakoby Mor Pegasus tak nějak nakombinoval na základě toho videa, který mělo hodinu, a tak nějak na základě jeho vlastních informací a jeho názoru. Takže já taky doporučuji jeho video, mám tady ještě druhý, z kterého budu čerpat nějaké informace. Have you ever faked a video?
But this train track is CGI, these bus wheels are CGI, this explosion is fake. Shredder is... Jasně, ta exploze a tak dále je prostě CGI, to je docela jasný. Tohle z toho, že je CGI, je docela úlet, ale jako je to poměrně vidět. Ten vlak, že je CGI, je taky poměrně úlet, ale jako chápem se, to jsou takové ty věci, které nikomu prakticky neublíží, protože je to zábava prostě. Je zábavný na to koukat, dělá to video zajímavější. CGI. This car is digitally lifted. This pit is fake. This guy is fake. This raccoon is a paid actor. This island costs more than a dollar. This city is not abandoned. These buildings are CGI. It's not your only way out. You can literally get an Uber to the airport for $20. That's not a lurker. It's just a guy. This whole room is fake. This contestant is an actor and a secret employee at Mr. Beast. They haven't got through this fake door twice. To jsem člověk dřív dělal s Ererekem, u kterého se taky odhalilo pár měsíců dozadu, že vlastně fejkuje videa a byla to obrovská, opravdu obrovská kauza a řešil to všechny na internetu opět. Akorát já jsem to prostě nějak nespracovával do videa, ale dělal o tom video například Bigge na jeho anglickém kanále Neves, který jsem mimochodem odhalil, nebo byl jsem u toho zrodu toho kanálu ještě dřív, než o tom dělal své video a odhalil to sám, je to tam zmíněný v tom videu, ale každopádně jeho nejsledovanější video jsou právě o Mekovi, který je ten momentálně zaměstnanec Mr. Beasta a vlastně celkově o Ererekovi a o těch situacích, které se okolo něj staly. Takže pokud rozumíte anglicky, doporučuji i jeho videa, ale každopádně Mac teda je, byl velmi dobrý kamarád a hlavně i střihač pro Erereka, pak vlastně odešel za pár měsíců nebo týdnů se odhalilo, že vlastně Ererek fejkuje videa a mezi tím už byl Mac u Mr. Beasta, kde se taky fejkujou videa, takže vlastně odešel od méně úspěšného tvůrce ke více úspěšnému tvůrci, očividně je to jeho zaměstnanec a už v té době už prostě nějaký rok byl zaměstnanec a že bydlí v nějakém menšnu s 6 koupelnama, má tam spoustu puků a tak dále, protože si viděl od Ererika, viděl se tady očividně i u Mr. Beasta, nejenom skrz challenge, ale i to, že právě mu pomáhá asi fejkovat ty challenge a tak dále, ale každopádně je to zajímavý, že to tady jako je zmíněný. Jo, jakože tady už zmiňuje to, že všechny videa s Macem jsou scripted, ale má jich tam třeba tak 5, ten Mr. Beast. Tady vlastně jakoby jde vidět, vlastně, že on už měl poslední linii k tomu, aby doběhl k tlačítku, který mělo končit a on prostě takhle běžel s tím štítem a díval se ještě dozadu, zpomalil si prostě, aby to bylo totálně těsný. Smál se u toho, že jo, chilloval si. Prostě tady dal tu real reakci. Prostě je to člověk, který umí hrát na kameru. Takže na základě toho to prostě bylo tak zajímavý. Takže co se teda odhalilo vlastně tady v tomhle tom 50-minutovém videu, bylo odhalený vlastně, že on se přestěhoval vlastně od toho Ererka z Hollywoodu, pokud se nepletu, nebo prostě z LA, do Greenvilleu, kde právě bydlí Mr. Beast a má tam ty svoje warehousey a tak dále, prostě dělá tam ten jeho content a přestěhoval se tam vlastně rok dozadu nebo něco takového. 2 měsíce předtím, kdy se objevil úplně v prvním videu, podle jiného zaměstnance začal pracovat na full time jako editor pro Mr. Beasta. House, he moved into a $1 million mansion. His 6,000 square foot $1 million mansion comes with a movie theater and 7 bathrooms. Týpek si koupí za $1 million barák, má tam 6 nebo 7 koupelen, vlastní kino a on v těch videích říká prostě jo, tyhle ty peníze, když jsem vyhrál, tak mi změní život. What are you gonna spend the $800,000 on? I mean, my life's changed now. Tady prostě ironicky na to odpovídá, že jo, jeho, prostě život se změní, když už tady prostě žil si v menšinu jak blázen. Mimochodem to, jestli zvládne nebo nezvládne tu danou challenge, už bylo předpřipraveno Mr. Beastem. Což, jak říkám, v tenhle těch případech jako prostě, jakožto výplňkový nějaký videa, kde tam pošle někoho prostě svých právě kamarádů nebo nějakých svých jako zaměstnanců, kde to je přímo o něm a prostě on tam dělá ty challenge, tak já si nemyslím, že to je vyložený špatně. S tím jakoby, jako jeho jasně, že svým divákům, ale prostě jak říkáme, to je entertainment a já to prostě z tvůrčího hlediska chápu. Je prostě na hovno, když potom jako říká, že hele, žádný své video jsem nikdy nenafejkoval, všechno, co dělám, je 100% real a na základě toho je tak zajímavý a v lidi mu tolik věří, ale hele, prostě tohle se dalo asi čekat, jo. Prostě to, co on dělá, je fakt jako až moc krásný, aby to byla pravda. Rozumíme si, jo. Já jsem si říkal už minulosti, že kámo, on musí mít nějaký kostlivce jako ve skříni. To není možný prostě, aby, že to, co on dělá, je až moc hezký, aby to byla pravda. A jako máme tady z minulosti už spoustu takových případů, kdy se objevil někdo, kdo prostě byl až moc dobrý a až moc velký filantrop a prostě zjistil se, že je to totálně jako zmije lidská, zrůda a tak dále. On tady video na hlavním kanále, Miláček Anglie skrýval svou temnou stránku, kde to je taky popsaný, že prostě to byl obrovský anglický filantrop a prostě najednou se zjistil, že má více 450 obětí nějakých jako dětí, protože jako on odevídal školy, pracoval s dětmi a pak se ukázalo, že prostě na něj co zkouší a tak dále.
prostě šílenosti, víte co, to je jako, takovýhle věci se ukážou každou chvíli, pomalu už mi to přijde jako klasika. To je tak, že mám hustý kůž a bojím se, co se bude dít dál se světem, jako. Tak potom další věc je tady to, že prostě krom toho, že prostě se jedná o nějaký entertainment a jako lidi si řeknou, hej, koho to prakticky zajímá, tak to ale jakoby potom ještě pokračuje s tím, že se jedná ale i o další jako etickou stránku jako věci, jo. Že protože když vy tady prostě máte nakombinovaný lidi, kteří prostě pro vás pracují, kteří prostě jsou zapojeni do tady tohle z toho podvodu, jsou zapojeni do toho, že to jsou placení herci, vaši zaměstnanci, no vaši kamarádi, rodina a tak dále, a je už jako předem jasný, že oni se posunou dál a ti, kteří prostě se do té challenge zapojí jen tak, jen na základě toho, že prostě chtějí vyhrát tu challenge, tak je potom smutný, že vlastně oni jdou do té challenge s tím, že můžou vyhrát, ale prakticky nemůžou, protože už je předem daný, že oni tu challenge nevyhrajou a vyhraje to nikdo jiný, nebo prostě třeba není předem daný, kdo to vyhraje z těch daných jako lidí, kteří jsou do toho zapojení, ale někdo z nich pravděpodobně ano, z největší pravděpodobností, takže ty lidi, kteří se zapojí do té challenge a chtějí to vyhrát a zapojí se do toho, že mají šanci, tak prostě je vážně jako šílený a velmi špatný, že tu šanci nemají, že jo. To dává smysl, je to logický a tohle to už jako zachází do té situace, kdy už je to špatně. Když už to není jenom o té show a o tom entertainmentu, ale zasahuje to i do tady z těch etických věcí. A jinak tady je ukázaný i to, že MrBeast očividně fejkuje i svoje vlastní jako výzvy, challenge a tak dále. Kdy oni tady jsou prostě na tom raftu, kde tam mají být nějakých 7 dní nebo jak dlouho to bylo. A prostě tady jde vidět, že vlastně v tom shelteru vlastně nikdo není přes tu noc, je tam chči a tak dále, je tam kamera a nikdo tam není, je to tam jasně vidět, jo, tady tohle to spadne, tady žebřík, nikdo tam není a najednou jako je 5 lidí, kde jako tady na tom ružku stojí za kamerou a prostě čekou, aby ten záběr byl dobrý, ne, prostě očividně spali na jachtě pro produkci, ale prostě potom najednou vstanou a už jich tam zase všech 5 jako. Takže jako, jo, tohle je poměrně jako blbý, tohle je šílený a jako je to taky takový, jakože kecají svým divákům, jo. Potom tady máme tady tohle, že věk od jedné do stovky se rozhodnou, kdo vyhraje 250 tisíc dolarů, tak tam jakoby jsou nějaký jako další poměrně zajímavé věci, já to tady pustím, snad to pochopíte. Don't fake things. But no, we have to be the real channel that doesn't fake things. In this video, this wink was added in post. In fact, 58 was actually... Že to mrknutí bylo přidáno v editu. Tady je vidět, že věk 42 a 58 byly úplně na druhé straně té místnosti, takže se ve skutečnosti neslyšeli. On the far opposite side of the room from 42 and he just didn't hear him. This whole revenge storyline was added in post. Multiple shots. Tady to přidám v přípisku, byl jako přidaný jako až do toho skutečného videa, který šel jako ven. Let's show how timers are edited in post. Timers are edited in post. Tady to je zajímavý. Storyline was added in post. Multiple shots show how timers are edited in post. Tady je vidět, že ta nula je jako vytrackovaná. Tady je napsaný, že vlastně ta nula je nějaký motion track, že prostě je předělaná v postprodukci, že tam ve skutečnosti byla dvojka asi. A vidíte, jak prostě že ta nula nesedí tomu dalšímu těm dalším číslům. Edited in post. They also manipulated contestants' audio in post. Takže prostě prej tam ještě dodávají nějaký audio těch daných lidí, kteří tam jsou, že tohle, co ona řekla, tak je v postprodukci až dodělaný a ona to nikdy neřekla. In general, if anything happens last second, it's fake. Or if you can hear someone's voice but can't see their mouth, the audio could easily be added in post. I literally think I'm gonna kill. Okay, so this is pretty good. Takže tohle to už jsou prostě fakt jako šílený věci, kdy jako je to dobrý důkaz o tom, že prostě ty videa jsou nafejkovaný a prostě jsou přizpůsobeny tak, aby co nejvíc seděli tomu danému videu, aby prostě to tam aby to prostě bylo zajímavější. Opět, aby to bylo zajímavější, aby se na to líp koukal a tak dále. Potom to samozřejmě vypovídá i o tom, že tady, když prostě stráví 7 dní zakopaný v podzemí, jako že jo, zakopaný v podzemí zaživa, tak prostě si potom jako řeknete, že asi očividně i Titans ty videa jsou fake, když jsme tam viděli ten raft, tak tam prostě těch 5 lidí nebylo v tom shelteru a pravděpodobně spali na nějaký jachtě prostě a prostě spali na nějaký jako produční jachtě. Očividně tady ten nebyl zavřený 7 dní v té rakvin, to prostě natočili, udělali tam několik záběrů, prostě zase ho vytáhli, prostě nakatovalo se to tak, aby to vypadalo, že tam bylo 7 dní a že strašně unavený a tak dále. Je možné, že tam třeba strávil aspoň ten den nebo něco takového, jo, aby to byl nějaká challenge, vypadal tam fakt, že je unavený, ale jako 7 dní až příliš. A najednou jakoby tady tohle je prostě poměrně jako blbý. I kdyby to teďka jakoby
se ukázalo, nebo byly důkazy o tom, že tam fakt těch 7 dní byl, tak to stejně zdehodnocuje všechny tady ten videa, který takhle jako dělal, a vy si řeknete, že tohle je fakt hustý. It's not like he's ever rigged the results of a challenge. That would be impossible because he films with hundreds of random subscribers, right? Wrong. Let's look at this video. Not only were the results of this video completely scripted, but the contestants are not random subscribers. So many people have... Takže pokud jste náhodou nepochopili z těch random titulků, které jsou na tom YouTube, které jsou úplně příšerný, tak to moje popíču. On očivně, i když bude stovky těch prostě lidí, kteří se zapojují do těch videí, tak to nejsou random lidi, ale právě jsou to nějací jeho zaměstnanci. Kde tady je krásný důkaz toho, že tady prostě vypadla jedna holka. A musí se vrátit, a tam bylo řečený, nebo jestli bys musel říct, že prostě se musí vrátit do své práce. Že tady ukázaný, že to je Kara, která je člověk, který nabírá lidi pro Mr. Beast, takže to není náhodný odběratel, jo? Protože to je jakoby 100 kluků versus 100 holek, jakoby zápasí o 500 tisíc dolarů, ale ve skutečnosti tam prostě má i nějaký lidi, kteří pro ně pracují prostě, a není jsou to náhodný odběratele. Tady prostě potom je Leslie, která dělá pro Mr. Beasta, tady je jeho přítelkyně, která byla v tom daném videu. So yeah, the random subscribers you see in challenges are actually never random, they're almost always local to Mr. Beast, and oftentimes friends and family of Mr. Beast employees. Or just the employees themselves. And when they do pull someone from outside of North Carolina, it's usually somebody who's in the industry, who's camera trained, who has built a following. Takže jako tady je takový vtipný ještě ten mím, to tady jen tak jako nechám. And what's even worse is that the results of this video were completely scripted, according to a former Mr. And what's even worse is that the results of this video were completely scripted, according to a former Mr. Beast employee. It would have been a PR problem if the boys had won by a lot. And because so many of the female contestants were Mr. Beast employees who got out immediately, production stepped in to actually make the results of the challenge closer. You can actually see some of this happen on camera, like when Jimmy pays one of the boys $10,000 to leave, which is twice as much as the actual prize money. All right, so essentially everything is fabricated. See, the problem here is that this stuff is borderline illegal, because... Yep. You know, what if I'm one of the contestants that actually wasn't bought and paid for, right? I imagine at least one out of these 100 person is like an actual real person here, right? And not just friends and family. So what if I'm here spending 3 days and nights here trying to win some money and I'm taking a break from work or whatever, and then I get eliminated and I'm like, oh damn, I didn't win. But then I realize after watching this video that the other 90% of the contestants are just your friends, your girlfriend, your whatever the heck, and they were going to win anyways. And you're scamming the legit people who came there to win some money. Přesně to, co jsem říkal. Je to šílený. Že tohle to mělo být real time video, kde prostě očividně ten čas je editovaný v postprodukci. Video, meaning that time elapses the same in the video as it does in real life. Now immediately the intro is sped up. And the timer is clearly added in post. And he clearly touches the laser here. But whatever, let's assume that it's all real time. When he reaches the bottom floor, he has to turn these water valves. Now you can tell that these valves aren't actually connected to anything because the water flows out in an instant and it happens when he's not even touching the valve. The contestant also goes back to the first valve unaware that anything had happened and he's still able to spin it. So the valve seems to spin freely and isn't actually connected to the flow of water. So you could assume that producers might be off camera with remote switches to trigger the flow of water. And assuming they've tested this, the producers might know how long it takes for the water to clear out of the room, so they could sort of decide on the fly how many turns of the valve it takes, or just when to trigger the water in general to make the results close. And in traditional media, this kind of rigging is actually completely illegal. On any kind of a game show where there is a prize, you have to have somebody that ensures that it's fair. They are out there essentially to make sure that we don't do something that would favor one player or one tribe. I paid the one guy who knew how to solve them to leave. They came to my area. Crazy tady tenhle věci, víš co, a toho je spousta, stovky dalších věcí. Tady třeba například jako se odhalilo, že se snaží dělat ty geové, kde prostě ty dané věci, jako, které dávají do geové, tak nikdy lidem jako nepřijdou nebo prostě nerozdávají. Jakože například tady jako dělá, že o challenge, když teďka někdo dá odběr, tak random odběratele pošle tady prostě tady ten telefon z nějaký jako geové nebo z nějakého toho sponzorství, a to se očividně nikdy nestalo, nebo respektive řečeno prostě je tady spoustu ukázek toho, jak třeba oni podepisovali tady za 40 milionů odběratelů nějaký jako trička a nějaký jako věci, nějaký merch, kde on prostě to podává jako nelegální, nebo prostě je to podaný jako nelegální
gambling, jo. Prostě protože to musí splňovat nějaké jako podmínky, jakože tam musí být nějaká cena, musí tam být nějaká šance a musí tam být nějaký jako nějaký to zaplacení a tak dále. A co se tam všechno děje, jo? Prostě že on tam řekne, že třeba hele, kdo si teďka koupí jako na následujících 30 sekundách nějaký ten merch, tak prostě někomu z nich dáme $1000, což je nelegální gamble, tady tohle, jo? Protože je to o náhodě, prostě jestli se v těch 30 sekundách objevíte na té obrazovce, nebo prostě si to koupíte, tak jeden z vás prostě to vyhraje, je to o náhodě, je tam prostě nějaká forma náhody, což je špatný. Kam oni to ještě konstantně mění tam, že prostě řeknou, hele, teďka ten, kdo si do dvou minut tady něco koupí, tak vyhraje prostě tady $10,000, potom po nějakých jako minutě to změní, že hele, ten, kdo si to za 30 sekund tady jakoby koupí, tak vyhraje $10,000 a tak dále a tak dále. To není ještě úplně všechno, jo, tady máme ještě odhalení nějakých těch jako částek, že kolik na tom vyprofitoval a kolik stále jeho produkce, že tady stále produkce $50,000. Ale vyprodukoval nebo udělal profit 1,6 milionu dolarů, i když on tam prostě v těch videích říká, nebo přímo v tom streamu říká, tyjo, my tady dáváme strašně peněz prostě pryč, vyhrajeme vůbec něco, zbydám vůbec něco, i když jako tady prostě na tady těch dokumentech je vidět, kolik tady udělal profit. A tady mimochodem jako šance na to, jakoby jestli něco vyhráte, je 0,06%, vyhraje jeden z 1600 lidí, by mohl něco vyhrát. A jako ukázalo se, že prostě i když oni tam řekli nějaký jméno, že hele, ty teďka vyhráváš $1,000, tak nikdy těch $1,000 neviděli, i když prostě na obrazovce bylo přesně to jméno, tak potom různě jako tweetovali, že vlastně ty peníze nikdy nedostali. Tady vidíme různě ty tweety, pokud si to chcete přečíst, tak prostě here we go, můžete si to přečíst, můžete si to stopnout. Potom je vtipná tady ta situace, kdy tady týpeček, vlastně, který maká pro Mr. Beast, tak podepisuje za něj merch. Že to nepodepisuje Mr. Beast, ale někdo za něj. Here's a clip of Tyler Forging, or not? Tyler Forging prostě, že který podepisuje tady MB jako Mr. Beast, potom to zakryje a dává tam ještě svoje iniciály a potom to prostě posune dál, že jakoby, a ještě se tam takový nimi kouká. Maybe not forging. Using Mr. Beast's signature. So Tyler signs MB, which is Mr. Beast's signature, then he covers it, signs his own initials, TC, smirks, looks around, and then quickly slides the shirt away. Could you make it any more obvious? You know, you don't accidentally have someone else's signature as muscle memory. Hey! MB, Mr. Beast. So this is Mr. Beast's signature? No way, this one was signed by Mr. Beast. It's just got the MB, but that means it's signed by Mr. Beast. That's obviously his, Mr. Beast. This is so cool. Even Tariq notices Tyler slip up and immediately looks into the camera, looks guilty, and then readjusts his body and rubs his hands together. Also, Mr. Beast said during the live stream that this is the last time he'd ever sign anything, and that was just a lie. Potom další věci jsou tady jeho Feastables, který on podával jako, že to jsou healthy, jako zdravá forma čokolády, které jsou prostě zdravější než jakákoliv jiná čokoláda na trhu, akorát v roce 2024 změnil formulu, prostě recept pro ty Feastables a dělá je mnohem víc nezdravý než jako nějaký jiný čokolády a mají tam jako podobně cukru, jak třeba je v plechovce Coca-Coli. A i když jako on právě za začátku to podával jako, že to je zdravá forma čokolády, zdravější prostě než někde jinde, nebo prostě snažíme se, aby ta chuť byla stejná, ale aby to bylo zdravější, aby prostě lidi, co si chtějí koupit nějakou čokoládu, tak jako mohli si vybrat mezi prostě obyčejnou čokoládou a tady Feastables, který sice, ano, je to furt sladkost, ale snažíme se dělat co nejvíc zdravou formou, jak to jen jde, aby jsme prostě nějak zbytečně nekazali zdraví, nezvyšovali procenta obezity prostě v Americe, aby právě naopak lidi si mohli dát něco chudného, ale zároveň jako poměrně zdravýho na to, že to je sladkost. Tady, že je poukázaný vlastně ten Hershey's milk chocolate, tak tady vlastně podávali jako, že tohle má strašně moc jako cukru, strašně moc kalorií a tak dále a teďka jakoby ten nový recept Feastables tak má mnohem víc cukru, mnohem víc kalorií než to, s kterým ta čokoláda, s kterou se porovnávali před pár lety nebo měsíci, kdy to porovnávali vedle sebe, že už teďka možná v momentální době jako to nepodávají, takže to je zdravá forma té čokolády, i když jako to v minulosti říkal v některých jako podcastech a ve videích, který ty videa furt získávají miliony zhlédnutí každý měsíc, nebo v podstatě 10 tisíce, 100 tisíce zhlédnutí každý den, takže furt prostě tam získáme furt nový a nový zákazníky na základě těch starých videí. Tady vidíme ještě, kolik jako cukru má
Coca-Cola tam má 39 gramů a to Feastables má 30 gramů. Potom tady ukázka, jak dává peníze nějakému kurýrovi pizzy. Je tam video o tom, jak vlastně se snaží ještě zvýšit jeho reakci, že to měla být strašně hustá reakce, ale on to tam jako podává, on mu tam jako říká, jak se má tvářit, aby to prostě co nejlíp vypadalo na video. Very last ominous sneak peek. Now be like shocked, like have your hands over your face, like you're emotional as you can be. So like have your hand reaching for it and then like be like shocked, like you're, yeah. Now act a little surprised, like be like really shocked with your mouth open. Yeah, that is some sociopath shit. Jo, tady to jste zvláštní, no. Ano, sociopatický, jak on tady říká, more Pegasus. A tohle to bylo vlastně shrnutí jednoho videa, prostě, který tady Pegasus udělal, ale ještě tady udělal hnedka, nebo včera vydal nový video, kde vlastně popisoval další informace, které se líknuly. Jako například to, že Mr. Beast věděl o Ave, co psal na ten Discord a psal tam taky i on sám nějaký jako poměrně úchylné věci, jako mezi tím, co tam byly 13-14 letý děcka na tom Discordu. Takže vlastně tady je poukázaný na to, že vlastně je znechucený těma seriózníma obviněníma na Ave Tyson a je tím znechucený, protože to nevěděl, že jo. Jako já potom se tady poukázalo, že vlastně on psal na ten Discord sem tam něco, protože bylo líknutý více jak 500 tisíc zpráv z toho Discordu, takže to lidi samozřejmě prošli a bylo to fakt děsivý. Tady je vlastně Chris the Meme God, je vlastně ta Ava, která dřív byla Chris, že jo, takže tady jsou nějaký jako důkazy o tom, že co tam různě jako si psali, že to fakt bylo jako zvláštní, že je jenom 14. Jo, a tady se různě jako psali o prostě 14 letý asi holce, jako zvláštně, že vlastně jakoby kolik si myslí, že jí je 16, což je legální v některých státech, jo, jasně, prostě pokud jí je 14, mě je 14. A on to tam jako sdílel jako tu fotku, ten Chris zrovna, jakože hej, to koukněte, to Eton, to je fakt jako kočka, i je 14, to bych jako nečekal. Potom tady jako nějaký týpek psal vlastně, že jakože nemá žádný problém s tím, že nemá žádný problém s tím jako čedlem, ale s tím, co má problém je, že vlastně jsou nezletilí uživatelé toho Discordu a je tam vlastně not safe for work roomka, do kterého má každý z těch jako očividně uživatelů přístup. A vlastně on se ptal, jestli je vůbec nějaká možnost, jak to udělat, a on napsal, že vlastně vůbec ne, že vlastně asi ne, že není. Tak on se ptal, jako co tady uděláme, odstraníme to. Tady další člověk napsal, no jako ne, lidem se to líbí. I kdyby jo, tak lidi prostě mají možnost, jak lhát o svém věku. On tady napsal, když se jako na to odpověď, že vlastně jako jasně, a ve skutečnosti jako internet je plný nezletilých videí, nebo jak to říct, nebo videí pro nezletilí, ne nezletilých videí, to doufám, že ne, ale videí pro nezletilí. To jako tak jako smazal a šel dál vlastně, že takovýhle věci jako, co smetl ze stolu, protože se tam poustou nechutný věci a nějaký noci framework věci. On to prostě bral tak, že to není jeho prostě problém, že jo. Což jako ne, ale potom když tam jako píšete prostě nějaké jako divné věci, nebo když on tam psal divné věci, když tam byli nezletilí uživatelé, tak je divný. Ale tady vlastně napsal, že není žádný rodič, no. A vlastně dál pokračoval s tím jeho jako velmi zvláštním přístupem, jak oslovoval ostatní a nechával se oslovovat jako daddy a tak dále, co jsme si vyslovovali v tom minulém videu. Každopádně to, co jsem jako chtěl tady zmínit, je, že vlastně Mr. Beast vlastně tady na to odpověděl v jeden moment, že tady vlastně někdo napsal, valde se asi o přirození Chrise v té době Chrise, teďka je to Ava, že jo, a psal tady někdo něco jako ne, on není, jeho PP není dostatečně velký, já to prostě vím, nebo já to věděl. A Mr. Beast tady napsal, ne, já vím jeho PP velikost a je obří. Prostě je divný psát si mezi jako mladýma lidma, nebo s mladýma lidma, takovýhle zprávy, minimálně jakoby, i kdyby tady ten si zrovna uživatel, se kterým si to psal, tak jako mohli si to přečíst ty mladí diváci, kterým bylo prostě 13-14 a tohle je minimálně zvláštní. A to tady vlastně Chris napsal, že haha, Mr. Beast tady joinul tu konverzaci, aby mi okomentoval můj PP velikost. Miluju toho, víš co. Což mimochodem, jakoby ono se mohlo jevit, jakože tohle to prostě je fake, vlastně, že to nemusel být vůbec Mr. Beast jako takovej, ale pak se tady ukázaly jako nějaký důkazy o tom, že je to jeho účet kvůli tomu, že má vlastně propojený ten Discord účet s jeho herním kanálem, což prostě na Discordu nejde, pokud se k tomu danému profilu nepřipojíte. Tady vlastně tweet o tom vlastně, že tam měl propojený ten Mr. Beast Gaming kanál. Potom tam jsou další jako líky nějakých Discord zpráv, prostě vážně zvláštní. Potom tady vlastně Viking, který vlastně dřív pro ně pracoval, tak tady vlastně napsal pět dní dozadu, nebo prostě několik dní dozadu, že vlastně Jimmy knew, že Jimmy to věděl.
a před 13 hodinama, když už se líknulo těch 500 tisíc dalších zpráv, tak tady napsal, že říkal jsem vám to. Pak se tady vlastně ukázalo, že ještě nějak jako, nebo se ukázala nějaká slečna, která poukazovala na to, že byla nějak jako obtěžovaná Eivou Tyson někde jako v minulosti, což jako no to nechci zabíhat, protože tam nevím jako moc informací a taky jako neví se, jestli to 100% je pravda, pokud se nepletuje, že to bylo zmíněné a že to je další věc, která se jako hrotí. Shizuke, díky za followec. Stejně jako Shizuke, dávej ty follow na Twitchi každý den Valorant v noci, v neděli od 10 dopoledne reakce, jestli to budeme rozšiřovat, budeme přidávat i více reakcí, ať se to trochu víc přiblíží tady tomu YouTube a ať cítíte se tam líp a prostě je tam content víc pro vás, jo, takže převážně pro YouTube diváky, content hlavně v neděli od 10 dopoledne, jinak prostě hlavně Valorant a chill, pokec a tak, try hard hlavně. Potom další obrovská věc, která se odhalila, je vlastně odhalení lidí, kteří se stěžovali na ten Beast Games, se to nějak jmenovalo, myslím, to má být ta nová show od Amazonu, nebo prostě od MrBeast a Amazonu, že se nějak tak jako spojili. Prostě mělo to být obrovský video, akorát jako show na Amazonu. A on tam jako nezapojoval se na jenom 100-200 lidí do té challenge, ale nějakých 1000 až 5000 lidí. A byl to totální disaster. Nebylo to vůbec organizačně zvládnutý. A když to měly být challenge, který měly být nakombinovaný s nějakým jako, nějakou fyzičkou, nějakou myslí, puzzlama a tak dále, tak to bylo jenom na základě fyzické zdatnosti. Což jenom poukázalo na target jako na slečny a ženy a prostě slabší jedince, u kterých bylo vidět, že to prostě jakoby nezvládnou a tím pádem je mohli vlastně odstranit z té daný challenge dřív, ještě než aby byli odstraněni oni, takže tam jako různě nějak jako lidi na sebe skákali a tak dále. Záběry z toho nejsou, protože samozřejmě ta show ještě nebyla vydaná, nevím vůbec, jak to bude sestříhaný a tak dále, ale vím, že jakoby tohle MrBeast jako promoval už na nějakých podcastech, že to má být jako největší projekt, co kdy dělal a že každý ten jeden díl té show by měl být jako třeba 10x nebo 100x větší prostě jak jeho video a takhle to týzoval, že to prostě, že fakt tomu dává čas, energii a jako úplně všechno, že se nemůže dovolit, aby ta show byla propadák, protože chce poukázat tady, že dokáže dělat show, jakože YouTuber dokáže dělat show, protože zatím se ty lidi, kteří dělají show, koukají na YouTubery skrz prsty, že to nedokážou. Byl tam malý problém tady, že těch 1000 až 5000 lidí prostě neukočírovali ta produkce, protože jsou zvyklí na prostě 100 až 200 lidí, dejme tomu, a tady to bylo najednou úplně jako šílený. A nedalo se to zvládnout, nebyl tam prý dostatek jako lékařů, jak tam lidi na sebe skákali, tam bylo spoustu zlomenin, nebyla tam pořádně voda, jídlo, záchody, bylo to totálně messed up. Těm lidem dali nějakých jako $1000, aby jako mlčili, aby jen jako nesoudili a potom je tam jako, když už o tom chtěli nějak jako znova mluvit, nebo že to pro ně bylo málo, tak jim tam šupli ještě další $1000, něco v tomhle smyslu. Tady vlastně o tom mluvila nějaká slečna, která vlastně se tam zapojila do té challenge a byla vlastně předtím, než tam šla do té challenge jako bezdomovec a musela si koupit ještě nějaké věci k tomu, aby vůbec jako tam mohla dorazit a tak dále. A stejně jakoby si myslela, že z toho něco získá, nezískala z toho vůbec nic. A prostě tady jsou nějaké jako screenshoty, kde o tom lidi psali, že vlastně dostávali nějakých 400 kalorií, aby se z toho najedli každý 12 hodin. Bylo tam prostě poměrně málo vody, surovin, věcí a tak dále a tak dále. Tady to asi krásně popsaný je líp, takže přečtu jenom tady tu zprávu, ale jich tam jako desítky, víš co. Omýval jsem se jako soutěžit na jednom z těchto challengeů a chtěl bych jako tady přihodit do ohně nebo něco v tom smyslu tady napsaný. Předpokládal jsem, že ta soutěž bude těžká, ale nečekal jsem, že budu muset vydržet to, co to bylo. Bylo to fakt jako show, abych to řekl jako nejméně vhodně, nebo jak to popsat. Předpokládám, že to měli přes hlavu a ten plán nevyšel úplně dobře. Tady jsou některé z věcí, které jsem zažil. Byla tady žádná důkladná komunikace mezi soutěžícíma a produkcí. Myslím si, že to bylo kvůli tomu, že nikdo nepoužíval mikrofon. Nikdo nepoužíval mikrofony k tomu, aby udělal nějaké oznámení, takže bylo velmi těžké slyšet produkci, co říká. Spoustu věcí jsme nepochytili. Musel jsem poslouchat skrz video révu, abych slyšel určité věci. Měli tady prostě pytle se splním prádlem pro všechny na základě abecedy jako křestního jména. Nezískal jsem svoje spodní prádlo až do konce natáčení. Tohle by mělo být všechno jako pořešený jako hnedka první den, že jo. Lidi použili své pytle na spodní prádlo jako polštáře, když jsme spali na stadionu na zemi. A zeptal jsem se někoho, jestli nám dají něco na jídlo, protože jsem se cítil oslabený.
A oni mi řekli, prostě, ať spůjšnu sám sebe a prostě, ať si v podstatě nasadu. První den potom, co jsem měl 12 hodin kontaktní čočky k očí, tak jsem se někoho zeptal, jestli můžu jít za lékařema, aby mi je vytáhli ven, a oni mi řekli, že ne. Všiml jsem si, že dva lidi měli zlomeniny. Viděl jsem dva lidi, kteří měli záchvaty, a lékařům trvalo několik minut, než se k ním vůbec dostali. A myslím si, že tohle se stalo kvůli tomu, že neměli moc přístup jako k lékařům. Hřbanil můžu se kompletně plést, ale to, co je pravda, že lékaři měli být k dispozici 24/7 na tý daný jako v té oblasti a být připravený na to prostě vyrazit jakýkoliv moment, což je pravda. A prostě takových jako oznámení, takových oznámení je tam prostě víc, ještě tady do toho k tomu píše ještě. Slyšel jsem lidi, kteří byli tlačeni nebo prostě se různě tlačili, trkali do nich jako muži v těch challengech, oni za to ani nějak nepotrestali. Včera jsem dostal e-mail, který jim říká o tom, že právě budou jako kontrolovat záběry, budou ty lidi eliminovat, kteří jako využívali to násilí jako vážně, protože oni jako vyberou to násilí vážně. Tohle už mělo být vyřešený během té hry a ne až po tady tom, tom faktu, co se tohle odhalilo. A musím říct, že většina challenge byla jako definitivně přizpůsobená lidem, kteří byli silní, rychlí muži. Ne, nebylo to tak, jak to podává MrBeast, který to podává tak jako, že to mělo být jako pro všechny, aby to bylo nějak vyvážený. Dost šílený, co se o tom myslíte vy, napište do komentářů, já se loučím, odberte zvoničkem, dávejte follow na Instagram, abyste o nic nepřišli, žádný mý tvorby, mějte se, ahoj.